Τώρα σε μια άνοδο chat που το όλα βίντεο. Α, τώρα σε μια από κόντσιτε όλα βίντεο. Αυτό όλα βίντεο βαμ κάζω. Για ξένσε νικόλ κανένα σε μια σλέψη οφτέλε στο ίτσι με το γε. Ανιάκα, τι πέρα ξέσλέψη. Αλλά προσκείτε. Ještě bych chtěl zmínit, že už jsme 2000 od toho youtubera na Hypixel. Takže pokud byste ho tam dali i vy, tak tomu fakt pomůžete. A jo, tohle bude všechno, můžu být na video. Po minulém videu, kde jsem se učil základy, mi moc nešly skoky. A tak jsem začal cvičit. A ještě jsem se na MC PlayHD snažil postavit až tady tomuhle islandu, který byl vzdálený 28 bloků. A tak jsem začal makat. Časem jsem se zlepšoval a zlepšoval. A potom se mi to konečně povedlo. Já jsem z toho velkou radost, ale svůj čas jsem chtěl ještě vylepšit. A tak jsem ještě dál makal. Kdybyste se to náhodou chtěl naučit i vy, tak je mnohem lepší dotrénovat na survivalu, než na tom MC Play HD. Jelikož tam již spadnete, tak se musíte znovu dívat na to místo a na survivalu nemusíte. Já jsem teda makal a makal, abych si zlepšil čas. A tady můžete vidět, že to docela pomohlo. A už jsem stavil docela dlouhý mosty. A potom se mi konečně povedlo vylepšit můj čas. Byl jsem z toho fakt šťastný a potom už jsem stavěl jenom další mosty. Cíl z mého minulého videa bylo 5 skoků. Udělám další díl, kde se naučím o dost lépe, že bych tam měl takových aspoň 5 skoků, takže tohle jsem docela dost chtěl dát a začal jsem cvičit. A po jednom dní se mi to konečně povedlo. Ale nepostavil jsem jenom 5 skoků, postavil jsem jich totiž 6. A dokonce je to dlouhý více jak 50 bloků. Tak a teďka vám ještě povím jeden tip, co mi hodně usnadnilo na to zlepšení. Je to, že když stavíte, tak si sundáte jedno sluchátko a posloucháte to, jak klikáte, a potom se naučíte ten rytmus toho klikání a půjde vám to samo. To se fakt nezdá, ale tady tohle úplně hrozně pomáhá. Tak a já už jsem všechny svoje cíle splnil a teďka si jdeme ukázat, jak to vypadá v akci. No bočky, to nějaký dlouhý, ne? That's what she said! No, tak 2 skoky na 3. Tak jdu stojit. Okej. Okay. Jak ten kafé jenom, ne? Dívej se. Let's go. No, okay. And down. Mám postel asi.
Ani zhodil, ok, nevadí. Máš final kill, nemajte co. Díky moc. Minulo jsem začal. Wow. To nám musím dát. Nice, mám to. Tyjo, to bylo těsný. Kámo. To nevím, jestli ho dám takhle sám. Já tam půjdu s tebou, tak počkej. Tak já budu smět zdržovat, počkej. Jo, on se dáme, nebo? Máš to pick, jak jsem, pane? Jo, jo. Tak to jsou nějaký úplně noobové. Jo, ještě tohle si nedám, jsem trapný. Jsem, no. Jo, ten mega prfík, jako, co si budem. Tak já to zničím. Počkej, jo, dobrý. Mám hejt na ho. Čekaj, nezabij ho, nezabij ho. Aha. Ale vletěl sám. Ok, GG. Mě to uklouzlo, ok, nice. Jo, ale pěkný. Bacháze není u nás. Okay. Jo, nemá pick, jak se si... Zvládneš to? Jo. Za ní mají, jo, za ní už nemají postel, ok. Tak až asi nám blue. Jo, to bylo dobrý. Nice, pěkně, pěkně. Tak. Cut. OK. Já jsem s tebou. Tak počkej, já tam postavím. To se nestalo. Ale tak když jsi byl malý, tak jsem měl takovou pídělku. Takovýho prostě, taková prostě malý takový robotek, co se to úplně tak vybruje. No asi ne. To nejsem si jistý, ale... Ne, fakt, pídělka se to jmenovalo. Aspoň tak se tomu, no to jedno. To asi nevyzabijím, hele. Ti pomůžu, počkej, teď. Mám to? Díky, Apple. Mám to, máš. Klidně, díky. Tak, máš ty jen ty, nebo ne? Ne. Mám fireball, ale počkej, koukám, mám takový plán. Dáma? Aha, tak není dáma. Tak to právě to jsem asi zabil teďka. Tak já ho zabil, níž to. Nice. Co to bylo? Počkej, tak to, tak vypadá to, že nejsme jediní, co jsou poslabení. Oni taky, jim taky chybí ten teammate. No kam jsem odpál, pane bože. On přečel. No já vím. Mě skoro zabil. Já jsem na nule a pak. Hapka. Já se tam byl topkal. Nice, pěkně. Jak jsem to klačil, pane bože. Pěkně. Já si nemůžu jít helpa, hele. Nebo jako může pěkouši. Aha, to nejsiš ty. No, nejsem, no, to byl ještě víc. Ale jeden má diamond armor a jsou oba na půhavkách. Down? Dobrá. Pěkně. Jo, nejsem, no. GG. Pěkný. Tak a tohle bude všechno. Já bych chtěl poděkovat všem členům, vyšším členům. A nejvyšším členovi Tomovi a Dinovi. Díky moc.